Zemědělce tou evropskou politikou směřujeme k tomu, aby třeba i částečně omezovali tu produkci, tak aby takže ale chcete, podpořili přírodu. Ne, že já bych to chtěl. To je evropská politika. My to máme nakázáno. A my musíme pak nastavit naše podpory tak, aby i v rámci té evropské politiky mohli čeští zemědělci fungovat. Především musíme produkovat potraviny, protože bez farmářů není jídlo a bez jídla je hlad, jak se to ukázalo třeba na Srí Lance. Podívejte, já rozhodně nejsem extremista jako paní Šichtařová a nechci vystupovat z Evropské unie. Zemědělství já jsem řekla, je... že vystoupí z Evropské unie. No tak jestli nebudete respektovat pravidla, které fungují v Evropské unii, tak asi musíte odejít. Pojďme si zopakovat to hlavní, co tady zaznělo. Vy říkáte, vy jste řekl, nechci použít to slovo, máme nakázáno z Evropské unie vlastně omezovat to zemědělství tak, jak jsme ho dosud chápali a brali. To znamená, české máslo, české maso, česká pšenice bude něco luxusního a okrajového, protože ti zemědělci se mají přeškolit a zaměřit na ochranu krajiny. No, tak to jste řekl. V těch návrzích je například.